Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 61. 22. 29. 35. 51. 76. 6. 74. 68. 57. 19. 12. 3. 34. 60. 69. 28. 58. 77 a číslo 59. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 0, 7, 4, 9 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.